Punisher je hra na NES, kterou znám z hracích automatů. A zajímá mě, jestli je to úplně to samé, akorát v horší grafice. A nebo úplně něco jiného. Ale předpokládám, že to bude mlátička teda. Co to je, sakra? To nevypadá jako mlátička. Ježišmarjo, to je snad se zaměřovačem. Vyber mi si. No tak to nebude mlátička. Co je tohle? Nějaký divný vrtulník nebo co? Držka a tank? No ta grafika skoro vypadá, jako kdybych ji dělal já. To mě trošku děsí. Dáme si vrtulníka. Všichni bojujou, aby ovládli ulice. Zabiják je jenom další bojovník čekající na Punisherovo co? Knockoutnutí. Aha, a hele, ježiškrna, mám zase otočení tlačítka. Tak tohle jsem v životě neviděl, nehrál. Ale připomíná mi to taky jednu hru z hracích automatů. Suprovou. Počkej, mám. Jo, mám to na náboje, sakra. Popelnice jde zničit. Hezky. Co asi náboje? Co tohle to? Tak chci jaky zničit, to nejde. Tady vyplejt vám půl zásobníku na to, co nejde zničit. A už jsem myslel, že byl hodný. Ne, ten není hodný. A na tom automatu se to jmenuje Dynamite Duke. Vypadá to přesně takhle, akorát líp. A bylo to super. Ten byl asi hodný. Ten tam hrál na saxofon. Co tohle auto? Já chci všechno ničit. Co to je? Já myslím, že jsou to svázaný lidi a oni jsou to nějaký pytle s odpadkama, nebo co? Ale jdou tady hodně ničit věci, teda. Hezké. Tady proděravím i tohleto, tohle život na za chvíli skcípnu. Prčic, taky můžeš chvíli počkat, než začneš střílet. Musím zjistit, co tady jde všechno ničit, protože to chci. Lékárna, dobrý. Asi si budu muset zapamatovat, kde jsou věci. Takže třeba tady v tom prostředním okně lékárna, abych zbytečně neroztřeval něco, co vůbec nepotřebuji. A za chvíli mi dojdou náboje a to jsem zvědavý, co budu dělat teda. Aha, já umřu dřív. Zbylo mi 8 nábojů. To jsem tak rychle umřel zase, jo, když jsem měl lékárnu. To asi jaký bude zničit. To má ještě animaci toho zničení toho okna. To rozstřelím a ono se to vysype. Bych nečekal teda. U takovýhle grafiky. Co to? Noviny jsem sebral. Lékárna se hodí vždycky. Kam jít? Do downtownu. Tam asi půjdu sám, ne? Nebo musím dopředu, nebo co? Ne. Asi jsem měl trefit tu ceduli go. Bonus. Tak tady by mě nemuseli zabít. Tričko nějaký, nebo co? Lékárna. Já vůbec nepoužívám granáty. Nebyl zásobník, jsem si nevzal. Znamená, že všichni šijou úplně do mě, což je jako logický, že nebudou střílet do někoho jiného. Ale jaksi... Au. Mně přijde, že každý, kdo sem přijde, mě trefí. Pouštím bonus. No já nevím, co to je za bonus, když mi to ubírá životnost. Ale teďka mám plno, tak možná mi to nakonec neubíralo. Tuhle tu hlavní. Když tam hodím takový granát, tak to zabije jednoho. Stopka. Nejde... No proto jsem si říkal. Ve značce jsem našel zásobník. No, to jsou nějaký vojáci, tam hodím granát, tak má radost teda. Sakra, jsem to hodil úplně někam, co to je? Já myslím, že to... Nějaký budík. Stopky, to nejsou, to je, nevím co to je, nic. Kam to hází, když jsem to házal do popelnice? To hází granát jenom před sebe nebo co?
Já jsem skoro mrtvej. No to netrefí. Tady jsou v okna. V prostředním bývá nic. To nebyl zákon. Vidím ten granát. Jo, takže granáty házím prostě jenom před sebe. Dobře, to už chápu. Zasobník. Ještě nedošel za celou tu dobu. Vypadá, že mi dojde. Hele, tam je zase ty stopky, to je nějaká grafika jen. Celou výlohu jsem rozsekal. Pálnice. Vlastně nepůjde zničit, to je moc vzadu, to nejde. Pálnice půjde. To láky půjde určitě. Hodím tam granát. Já už žádný nemám, ale zničit to šlo. A stopka. Ještě litr jsem za to dostal. Tak zabil jsem jich 134. Ne, 122, 134 tam bylo. 91%. Bonusová životnost, bonusový náboje. Tak, druhá. Level 2. Stopka. Granát, dobře. Pytel odpadků. Fialová. Ta. Popelnice. Takže teďka, jo, ono z toho vyskočil bonus, ale nerozbilo se to vůbec. To vůbec nepočítám s tím, že tady nebude něco rozbitýho. A něco z toho bude vylítávat. Tyhle týpkové si tam chodí, jsou vůbec zlí. Tenhle je zlej, ale tam ty si tam chodí s rukama v kapsách. Tenhle. Jo, taky, a pak vytáhne pistoli. No, tady mám trošku čas něco aspoň dělat. A tady je ta výloha, kterou takrát rozbíjím. Co? Začala muzika. Jo, aha, on tam začal hrát na saxofon, tak to zase schytal. Hrál falešně. Výloha, tak. Nesmím nechat žádnou vcelku. Moment, teďka tamhle ničím věci. Hydra. Hele, jsem z něj udělal stopky. Bych potřeba nějakou lékárničku. Ne, tak teďka už nemám čas tady sbírat lékárničky. No, mě to nic nevím. Vokínka si chci vystřelit a mě tady zabijou místo toho. Nevystřelím si. Ani hydrant. Co to je? Vypadalo jako bazuka? Nemám místo granátu teďka rakety, je tam nějaký divný znak, to nevypadá jako granát. A chvíli by mohl aspoň ten člověk jít a až potom začít střílet, jako tam ten, co si tam hezky tak jako... No, takhle třeba. Abych měl tady zaměřovač úplně na kraji. Zase jsem si vzal noviny. Tak mám 129 nábojů. Ještě jsem nehodil tu raketu, kterou si myslím, že mám. Tohle vypadá jako, že by mohl být nějaký boss. Náboje. Tady hodím. No jo, opravdu jo. Teďka už místo granátu mám rakety. Čeká, tohle zničím, až tady bude víc vidět, abych... No sakra, jsem neviděl teďka animaci zničení pořádnou. Lékárnička. Oni z toho ještě vylezou nepřátelé. Saxofonista, slyším ho. Tentokrát ho nechám žít. Co dá? To je nějaká saxofonistka, ne? Ne. Bylo něco za ním. Vypadalo, jak když má nějaký culíky. A nic, jo. Tak ho příště zabiju.
Člověk se mu pracně vyhejbá, ale noviny. Já nevím, co v nich bylo, sakra. Nemám čas číst noviny, když tady bojuju v ulici. Ne, to jsem nechtěl. Jak to, že jsem nevystřelil tu raketu, když jsem ji omylem hodil? Hodíme si raketu. No, tak tu raketu asi střílím tam, kam mířím. Na rozdíl od granátu. Hele, jak se to zastavilo, že by konec. Sakra, došly mi náboje. No, takže už mám jenom takový pifátko. Ale udělal jsem druhý level. Tak kolik jsem toho trefil? 93%. Zbyde mi ty rakety. Zbydou. Ježišmarja. Hodím pár raket do něj. A měl bych uhejbat přitom. On to vůbec neubírá. Takový kousky. Au. Tak tohle nevím, jak zabiju teda. Ale já jsem mu zničil. Já jsem mu zničil ty raketomety, nebo kulomety, nebo co. Tak teďka už to vím, jak to zabiju. Dělá mu to vůbec něco? Nedělá, asi ho musím zabíjet teď, když je odkrytý. Což znamená, že mě zabije. Co ubíralo. Jo, teď mu to ubralo milimetr. No, tak když nemám náboje, tak to teď to nebude dobrý teda. To bude na týden a pak mě stejně zabije. Nebude. Zabije mě rovnou. Teď ale mám náboje. Jo, teď se mu to naklepáno, ale už. Už to zalomil. Vohlá se mu vrtule. A je tuhej. A hele, tady jsou nějaký ninjové, on se to posunuje. Tuhle držku nechci, abych radši ten tank, ale držka bude asi jednodušší. To je ale hrozná grafika, opravdu. Ale docela je to hratelný. Tohle je pěkná grafika, já nevím, co to tady vymýšleli. Nemůžeme někoho ovládat. Máme rozdělit na kousky. A líbí se mi, že tady jde všechno ničit, to je parádní. A ještě víckrát to jde ničit. Jednou to rozsekám na půl, do modrá, pak do černá ještě. Ještě díry na zem, všude všechno. Ani nestíhám všechno. Potřeba nekonečno nábojů. Bych řekl, že je to lepší než ten Terminátor, co jsem hrál nedávno. Ten arkádovej. Už nevím, na čem to bylo. Bylo teda mnohem hezčí, ale tohle je hratelnější. Ještě si tady sbírám noviny. Něco o stokách tam psali v novinách. Nevím, že se tam potápějí potápěči, jo, nebo co. Akorát mě tady otravují ty nepřátelé, že okamžitě střílejí hned po mně, jako já to chápu, že potřebují střílet po mně. Proč mám tu životnost takovou zmenšenou? Další noviny. Něco o přesnosti tam psali. Opravdu provrtat všechno. I mě provrtali. Akorát, že 180 nábojů. Já nevím, jestli ty bedny vůbec mám ničit, protože mi to akorát žere náboje. Nic z toho nemám. Takže asi ne, ale já chci.
se nedá ničemu vyhnout. Když chci něco zaměřovat, nebo tak nemůžu uhejbat. Když uhejbám, tak nemůžu zaměřovat. Tím mě docela zajímalo, co je to modrý v těch bednách. Když to rozstřelím, vypadá jako, že je ta bedna plná vody. Asi nějaký modrý bedny, au. Vevnitř. Ale ne. Už je po mně. Game over. To bych chtěl na myš tohleto. Teda nanesu by to chtělo na světelný pistoli. A tady bych to měl na myš. Že bych normálně šipkama chodil kam chci. A myší taky chodil kam chci. To už by šlo líp. Takže to byly držky. Jsem si měl dát asi ty ninji, abych viděl aspoň, co bude pak, protože teďka už se nikam nedostanu. Takže dáme tank. Ten se mě ten se mi líbí víc. Nejvíc. Moc zbraní na ulici. Dělá moji práci těžkou. Musím ukončit nějakou jízdu šéfika zloduchů. Vypadá jako ten level, kde jsem teďka byl. Ani neřvou. Já zabiju úplně tiše. Aspoň byste tam mohli zůstat vylezlí a změnili barvu beden na červenou. A vnitřek na hnědou. To je zajímavý, oni udělají i to, že on tam prostě spadne člověk a ještě se kutálí na zemi. Tak ve filmu Smrtonosná zbraň. Asi jedna. Když tam přepadávali ty drogoví dealery. Úplně stejný pohyb. Myslím, že to bylo v jedničce teda. Hele, nějaký ninja tady něco zkoušel. Proti palný zbraní. Na takovou dálku. Hází nějaký hvězdice, ne? Vypadá to jako kdyby střílel teda, ale to mi k němu nesedí úplně. Myslím tě. Se tady přečtu noviny radši. Tady hodím granát. Trošku vyvorám. Ani jsem si je nestihl přečíst, sakra. Teď koukám, kam házím granáty a není čas na čtení novin. Nechcete se třeba trošku jako připravit, než začnete střílet? Co to je zase tohleto? Fuj. Pankáč s modrejma vlasama. Tady byl nějaký potápěč, že jo? Nebude. Ještě, že mám tolik životů. Ty oni vylezou, odpálej mě a zdrhnou. Ten granát by mohl mít větší rozptyl. On tam hodím a on to skoro nikoho nezabije. Tak, teď jsem je sejmul, jenom vystrčili palici. Takže tady bude další pankáč, oni normální vojáci jenom. Vystřílím všechno okolo a jeho netrefím. Stají ty okýnka. Nejde zničit to. Trochu zklamání. No, tak si to hoďte. Klíč, ne, to je bazuka. Aha, to je ten můj oblíbený raketomet, co už jsem měl. Au, on mě popravil pankáč. Taky s raketometem. Parchante. Jo, nemám kvůli tobě už. Ne, mám ani normální. Mám? Tak co, proč nešli házet? Jak ho mám asi zabít? No, dobrý, no. Tak ten byl zlej, pankáč. Další noviny. Bonusovej ten mě čeká nějaký, tady psali. No, to už se nedal přežít tohle. Já ho netrefím, to já si připadám jak Robocop, myslím, že to bylo v seriálu, jak byl nějaký poškozený. A někdo tam kouřil cigáru a on mu obstřílel hlavu kolem dokola. Tak přesně takhle já jsem je obstřílel tady,
tam furt stojí a střílím všude okolo a oni žijou. Už mimochodem, když je řeč o Robocopovi, jak vyšla teď, nebo demo vyšlo. Au. A já jsem zašel. Už je tady zase tenhle parchant. No, konečně. Tak jsem viděl, jak to hrajou recenzenti. Je to nějaký konec, nebo co? Doprčíte, když jsem se pustil do nějakého rozebírání složitých lidských věcí, jako je Robocop. Tak to, tak bylo vidět, jak kritizují to zpracování, protože to neudělala nějaká slavná firma. No, kritizují všechno. A přesto je to baví, ale prostě nemůžou říct. Jako je to super hra, baví mě to, chci to hrát. Ale ne, všechno zkritizují a pak řeknou jo a budu to hrát. Protože to vypadá dobře. Ale celou dobu to kritizují, tak já to nechám. Se asi něco stalo, kdyby někdo řekl, ne, tohle ta neznámá firma, nebo ta firma, co udělala 150 blbostí, udělala teď hru, která mě strašně zajímá, moc se mi to líbí a chci to hrát. Ne. To by nebyli profesionálové. Ježiš, jim vlastně nějak moc? A jdu tam, jdu do bonusu. Musím trefit tu ceduli, nemůžu do těch dveří. Tohle jde určitě zničit, já to věděl. Dobře. Lékárna mám plno životnosti. Co to? Tam visel za nohy nebo co? Zase. Tady evidentně někdo chtěl udělat hru podle svých představ, ale neměl grafika. To je celý. Celý bonus. Ježišmarja, už je tady zase. A už je zase po něm. Ty. No, že já tady musím... Pořádný kulomet. Tady musím... Bejt jak... Kachna na střelnici. Když chci někam zaměřovat, no. To je právě blbý. On tady začne pálit. Tak já ho musím zabít dřív, než on začne. Ale nejde zničit, jo. A nebo musím utíkat. Takových fází zničení mají ty dveře. Můžu udělat díru nahoru, nahoře, díru dole a ještě ty dvě spodní díry spojit. Zase kulomet. Lékárna se hodí. A nechtěli by mi zvětšit jako tu životnost třeba? To. Logo jsem sebral. Skoro vypadalo, jako kdyby to měl být život. Spíš vypadá to, že se odsaď už nedostanu. To mělo zabít do prčí. No teď to bylo přesně vidět. Já jsem buď si mohl rozhodnout, že uteču, anebo že do něj budu střílet. No. Tak teď jsem se rozhodl, že vystřelím a to mě zastavilo a on mě zabil. Teď mi sem dají lékárnu. Připravenou zbraň, tak bylo hned po něm. Se ještě objevíš, umřeš, dobře. Jenže na druhý straně se objevuje taky. No, jsem se netrefil, takže jsem to schytal. Já tam nemůžu ani hodit granát, sakra. Ono to nesejmu. No tak tady odsaď už se nedostanu, si myslím. Když ty nahoře jsou nejhorší, ty zelený. Lékárna. Vítný zásobník taky. Z druhého konce obrazu na mě bude střílet. Polovina životnosti. Není moc dobrý. Tam bude někdo vylejzat. Sejmul jsem ho. Kdyby něco mohlo být, nebude. Už by mohl být boss nebo konec nebo něco. Já bych chtěl ještě tamtoho ninju zkusit. Já už nemám životy. Lékárna, dobrý. Tyhle ty věšáci. Vylez. Noviny si nepřečtu, není čas.
Lékárna. Stejně, budeš kutálet, umřeš. Jako je dobrý, že ten zaměřovač se hýbe rychle, ale bohužel on tak skáče, že já právě obstřílim ty nepřátelé, místo abych je trefil. Když přes ně přejedu jenom. No, třeba teď. No, tak tohle asi nepřežiju už. Tady jsou ty zelený. No, chcípli. Uf, tak to bylo těsný. 120 jsem zabil ze 132. 90%. Třetí kolo a je tady boss. To je ten tank. Což normální. To mám asi zabíjet. No, ještě mám život. Ne, sakra. No aspoň jsem viděl bose. Ale teďka neuvidím nikdy toho ninju, kterýho jsem si tam nedal sakra, to jsem měl udělat. Punisher? No Punisher se dočte, že jo? Punisher je super, píše Petiu. Tohle je ale úplně něco jinýho, no. Taky čekal, že to bude ta mlátička, tohle je střílečka, úplně jiný. Jo, to mě tady taky vadilo, že buď střílím nebo uhýbám. No, ale ono to moc jinak udělat nejde. No. Když to není teda na tu myš nebo na tu světelnou pistoli. A kdyby byli hodnější ty nepřátelé, tak by to šlo opak. Líp. Já zkusím teda ještě to, ten první level dodělat, abych si potom mohl dát ty ninji. Když jsem to zvládl poprvé, tak by to snad mohlo jít i po druhý. Popelnici. Ale nevím, proč mám málo té životnosti. To tady bude asi nějaký power-up, který mi ji zvyšuje. Mám polovinu vlastně. A nemůžu mít víc. Jo, tohle, to tričko mi zvyšuje tu životnost. Maximální. A saxofonista. Jsem myslel, že to bude nějaký bonus nebo něco, když to začalo hrát. Lékárna. A možná na konci kola dostanu nějaký bonus, že jsem ho nezabil. A nebo vůbec nic. No. Tady to rozbíjení výloh, to je nejlepší. Zrovna kulomet, to bych tady neměl takhle plate-up. Dopadne, okamžitě vypálí a trefí mě. Teď mu to nevyšlo, teď ho zastoupil tenhle druhej. Mě zajímalo, jak to teda se má udělat, aby mě nezabili. Ale teda, že bych věděl, kde jsou lékárničky všechny. Věděl, kde kdy kdo vyleze, koho má zabít. No a on ani nevylez a už po mě střílí a ještě ani nemůžu zabít. Si třikrát vystřelí, pak strčí ruce do kapes a jde si po ulici. Jakoby nic. Jdeme do bonusu. Tak tady je zase A. Tričko, takže mám větší životnost. Si hnedka doplním. Ježíš, já ty bonusy jaký chci ještě sebrat. Dejte mi chvíli času na to. Tohle okno nejde zničit. Já tady do něj marně střílím. Konec? Není. No je. A výloha moje oblíbená. Krásně se to vysypalo.
Ježíš, všichni to do mě nasypou, no a zase no, buď je chci zabíjet, anebo zdrhat. Blbý je, že když zdrhám, tak mi to v ničem nepomůže, protože mi tam furt jsou a budou střílet furt zase dál. One way to asi, jo, taky to jde zničit, jo, tady opravdu jde zničit všechno. No, tak jako všechno úplně ne, ale to, co bych si myslel, že nepůjde. A zase občas to, co si myslím, že má jít zničit, tak to nejde. Popelnice. Z toho vylítával občas bonus tohle malýho, no, tak tam budu zbytečně plýtvat náboje a nic z toho nevylítne zrovna. No, tak teďka nejenom, že... Jo, všichni chcípli, tak tady zrovna nic není. Ty okna tam musím nechat. No, stejně mi to nepomůže a zabijou mě. Lékárna? Dobrý. Jenže mi došly náboje zásobník. Dobrý. Dobrý. Výloha, tam mi spraví náladu. Střechu tam nechám. To je jenom na body. A už zase nemám náboje. Tak to je špatný, jestli tady není konec, tak to je můj konec. Zásobník, dobrý. Jenže už je to stejně špatný, už nevydrží lékárna, no, zajela za obraz, no a já taky. A zrovna je tady konec. Všechno se tady stalo najednou. To, tam ještě něco bylo, aspoň minimálně ta tisícovka. V té stopce. No, komplít, ale to není všechno, že jo? Stage 2. Prázdný ulice. Už ne. Z nebe přilítli vojáci. Hodím ten granát, třeba to někoho zabije, jo. A tuhle ceduli nahoře, tam to nedošálo. Ještě odpadky tady musím zničit. Můžu nechat. Popelnici taky. A hele, lékárnička v popelnici. Se potřebuje podrbat a zrovna tam vyleze někdo s kulometem z okna. No takhle se mi to líbí, když on jde s těma rukama v kapsách, pak se otočí a teprve chce začít střílet a to už ho zabiju. Aby to měli dělat všichni. No, když je jich tam víc, tak bych to stejně nestíhal, ale aspoň by se to nějak dalo, než rovnou tady tomu čelit. Raketomet. Zase tady máme saxistu. No, on si stoupne přes něj, to je takový parchant. Zase. Oni se domluvili na něj. Čekat, to okno ještě zničit nebudu. Až teď. Bar. Zdemolovaný bar. Vidíme tam raketu. Úplně nutný nebylo, ale musel jsem to ještě vyzkoušet. Raketo, teda náboje. Teď jsem si spadl tlačítko, bohužel pro ně, no, tak umřeli všichni. Tak já potřebuji chvíli klidu, podívat se třeba kolik mám ještě raket, tak jsem jednu hodím. 6. Dobře, to je ještě dost. Radši nebudu plejtvat, abych měl na bose. Tohle okno teda, to hubený vysoký je divný. Že já rozbiju jenom dolní půlku, ono tam zůstane ještě jako v celku. Nějaká lékárnička by se mi hodila, noviny ne. Ani nestíhám číst. Tady do toho bych taky mohl zkusit. Hele, zásobník. Tady asi nic. Stopka, jo. Zásobník, to se hodí. Jo, ale ještě to pokračuje. Bude něco v koši? V odpadcích? Nebude. Tentokrát ne. Další bar rozsekám. Tak ještě do popelnice se podívám. Ne. Z baru, nebo z čeho vypadla? Sakra, jsem tam nechal všechny žít.
Teď se mi to vymstí, musel se nám hodit bazuku. Zásobník je dobrý. Hodila by se mi lékárnička. Pěkně, hnedka přišla objednávka. No, tady má zase na hlavě ty culíky, jenom tak vypadá, to je tam něco za ním. Nebo ne? Já myslím, že jo. Všichni to tady do mě naklepou. Pětistovka to nechci, já chci lékárny a tak. Okno rozbiju. Jsem myslel, že sakra, došli. Došli zásobníky a oni mi dají noviny. Zásobník, no a za obrazem. No tak teďka už žádnej nepřijde hodinu. No, přišel okamžitě. Všechno se tady dělá naopak, než já chci. Já jsem ten zásobník chtěl, ale než řeknu. Ale už je tady zastavený obraz. Ještě třikrát trefil. Tak a teďka uvidíme. Bonus. A je to tady. Potřebuji zničit ty kulomety. Co mi to nedaří? Myslím, že těma raketama to okamžitě vybouchne. Tak jeden už je tuhej, druhý už je tuhej. Otevři. Ne, to jsem šel přímo do toho, ať jsem se do toho krásně vrátil. Tohle už je jistý, takže ninji uvidím. Už mám málo a já už nemám granáty, takže musím jenom takhle ručně. Jo, ještě dvakrát odevře a bude po něm, možná jednou. Jednou. Tak už usnul za volantem a bohnul vrtuli. A je to. RIP. Já si tam dám teda ninju, protože evidentně dál než za ninju se nedostanu. Ninjové řekli, že budou super humani, jo, nebo co? Ulice jsou pro lidi, nebo co? Prostě to chtějí tady zabrat ninjové, to si teda spletli. Já jsem si splet tlačítka zase. Cedule úplně k ničemu, já prostě musím jí zničit, tady ten kulomet. Prčit, co děláte? Já jsem chtěl ninji. Jste ninjové nebo co? Zatím samý starý známý. No tak ty budeš vylejzat. Nebudeš. Tak jsem na pokraji smrti, jsem teprve na začátku. Tohle teda zatím nic moc. Černý pozadí, au. Jsem nepřišel o život. Teď jsem měl furt dva životy a teďka mám furt zase dva. Teď mi dají lékárnu, jasný. Klasika. Všechna životnost, co jsem si jako zvětšil, tu maximálku, tak už nemám. Nevím teda, jestli jsem ji ještě měl po bossovi. Jsou noviny, lezu si do bonusu. Jo, takže tady máme zase nějaký metro. Dvě lékárny dokonce. Průhledný člověk v tomhle okně. No, je to život, ta lebza, to logo. To ten tam vylít pod tím zaměřovačem, že jsem ho ani neviděl. Přesně na něj se mířil. Nějak nechodí vůbec lidi.
Jen co to řeknu, vyleze člověk. Co bych třeba tak mohl říct, že se tady neděje, aby se to hned stalo. Tady vůbec nelítají letadla. A žádný neletí. To je zajímavé. To je vidět, jenom že když to nemyslím vážně, tak to nefunguje. No a tenhle level, teda to je potně nebo co? Tady ty ninji neuvidím. Jsou zafačovaný v černým hadru. Zničím ceduly, aby nikdo nevěděl kudy kam. Odpadky musím zničit. Nikdo nebude dělat bordel v ulicích. Střílet tady můžete, to jo. Pokud to není po mně, ale odpadky nechávat to ne. Srovnat zaměřovač trošku. A sakra, došli mi náboje, no tak to je úplně blbý. Se tam všichni vzdali. To on žije, já myslím, že už je tu, hej. Klidně chodí. Počkat, tak radši nebudu plejtvat na odpadky. Nevím, jestli mi to teda pomůže, jako. Asi budu mít víc nábojů, ale umřu stejně. No, myslím si, že k bossovi se tady nedostanu. Ježíš, když je tady tenhle ten blbec. Pankáč. Pankárna. Jak běží vždycky, jak to zalomí. To je prostě propracovaný docela. Jenže já je netrefím. Jak je to cukatý ten pohyb toho zaměřovače, tak... To asi jinak vyřešit nešlo. No, i když... Lekárna, dobrý. Saxofonistu slyším. Pořád nevím, k čemu tam je. Jak jsem si nevšiml na konci levelu, že by mi tam dali bonus za saxofon. Přežil. A hele. První ninja, co se tady objevila, ten už tady byl minule v normálním levelu. Je Parchante. Ještě jednou vylez. Tak, aspoň že poslouchá. Tady je ale bordel. Asi hodím jednu poslední raketu. No takhle. Asi to druhým tlačítkem jenom připravím. No, teď jsem to zrovna potřeboval. Jsem si vyplejtval krásně. Připravím tu bazuku a potom to dalším zmáčknutím teprve hodím. Já ještě nemám náboje. No. Tak to bylo opravdu chytrý. No, ona mě možná nedostřelí. Dostřelí. Tak jsme se zabili navzájem. Na konci levelu 2 poslední, kdybych si tu bazuku nechal a nestřílel jí tam do toho bordelu, tak to třeba přežil. Bonus životnost. Ale, jsem jen tak střelil do trubky, jsem si říkal, že to stejně nepůjde rozbít. Ono šlo a vypadl mi z toho kulomet. Mně to líbí, když padají přesně mě do zaměřovače. Tohle se mi nelíbí. Vidím tam granát. Ani nebudu zabít ručně. Tak dva granáty a je tu hej. Sakra, bych potřeboval zaměřovač si přesunout takhle trošku. Uprčit se špatný tlačítka. Já mám totiž pořád otočený. Než normálně. Zvětšil jsem si životnost, ale kdyby mi to mohlo rovnou doplnit, ale to bohužel ne. Náboje. A je tady zase ninja, ještě nějaký tamhle ten. Všichni jsou mrtví. Vyseč. Sestřelím vyseče a spadne dolů na hlavu. Tady je nějaký klid.
Nemůžu odolat nerozstřílet ty trubky. Vždycky spadne na hlavu. To je dobrý. Tak čekal, až si budu myslet, že tam nikdo není. Pak vyleze. Tam taky. Nevím, kde se tam vzala ta lékárna. Sama tam prostě vypadla. Jestli z těch mizejících mrtvol nebo z čeho? Možná, chtěl jsem říct, že za chvíli umřu, ale pak jsem to změnil, že možná se dostanu k bossovi. To jsem zase neměl říkat, doprči teď umřu úplně. Znám, jak to funguje. Hele, život. Tady z toho nevím, co to je, vypad. Ale ne, to je špatný. Saxofonista, mě došly granáty. Udám vždycky jenom takhle jednu kůlku, když jdu okolo. Už jdi pryč. Dobrý. Lékárnu. No, možná mám zabíjet. Ale to mi nepřijde úplně jako, že by Punisher zabíjel saxofonisty. Jediný ninjové, co tady jsou. Jsou tady ty mamlasové, ale to bude jenom boss na konci ninja. Teďka je to normální level. Tady z toho nic nevypadlo. To je prostě, nevím, co to je, ta grafika tady to. Takový položebřík. No, jedna raketa mě zasáhla. Risknul jsem to do něj pálit, jinak bych musel se celou dobu zdrhat. Nula granátů. Taková klidná hra celkem. Sice je tady milion mrtvol, ale muzika nehraje. Nikdo neřve bolestí. No, 92 nepřátel tam bylo, 88 jsem jich trefil. 95%. Bonus život dokonce. 4 bonusy jsem dostal. Je to bude boss. Bude boss a to je ten ninja. Ježišmarja. Já ho mám látit ručně. Jau. No, počkat, neblbni zase. Řekni si, pak ti natáhnu a zdrhal jsem už. To nejde zdrhnout. Já můžu i dělat kopačky. No, no, co tady veselé střílí. Mu to skoro nebere. To prčice, tak toho asi nezabiju, jak tak na to koukám. Tou kopačkou jsem ho netrefil ještě ani jednou. No to přijde a rozseká mě. To nic nedělá, jau. Mám pěstí. Ne, kopačka, prostě já mám s nějakou nefunkční kopačku. Už mám nefunkční pěsťovku. No, konečně, počkat, když mu ji natáhnu. Tak co utíct doleva, vždycky utíkám doprava. No, vlastně. Hezky, teď se můj natáh do držky. No, mě taky. Tohle nepůjde. Max, co jsem dokázal. No, asi opravdu musím utíkat doleva. Vypadá to, že jo.
Já zase tam nebylo levo. No tak teď mě sejmul i vlevo. Jo. No ale už měl... Hele, já ještě žiju. Ježišmarja, ale tam měl chvíli ještě bejt. Nevím, jestli ta kopačka bere víc. Řekl bych teda jako čistě logicky, že jo. Kdyby měla. Teď už se tam nevejdu, pojď sem, pro boha. Proč já jdu vždycky k němu? Dobrý. Došly granáty. Já bych to snad i dál? Proč nemám ještě život? Zase blbě. Blbě. Nesekej teda, nekopej. Trapně. Já nevím, že to musím vždycky tak strapit, když už teď vím, jak na to. Kde ty kýka mám asi uhnout? Uf. Zkouší nějaký nový skoky. Vždycky se jenom oháněl. Parchante jeden! Jedna rána do něj stačila. To byla ale moje chyba, že jsem to takhle zmrvil do prčic. Takhle trapně. Já nevím, proč nemůžu umřít nějak normálně, abych si řekl, jo, dobře, měl ještě půlku životnosti. Ne, on má prostě poslední čárku a já vím, jak ho mám zabít. Stačí ho prostě úplně stejně, stačí vždycky počkat, až on sekne. Pak mu ji natáhnu a uhnu doleva a to je celý. A ne, já to musím na poslední kop udělat blbě, takže mě zabil. Mohli jsme vidět po další obrázek. No, takže to byl Punisher na NES, teda úplně jiná hra, než jsem čekal. A grafika teda je úplně otřesná, úplně strašná. Ale propracovaná, kupuju. Jako ne teda graficky, ale třeba ty animace všelijaký, co tam jsou. Kdo to vůbec vyrobil? Marvel? Beam Software? No takže... Na první pohled to vypadá strašně. Ale... Asi neměli grafika, no. Měli jenom animátora. A protože ty animace, tam ty lidi všelijak chodějí, všelijak se tam kutálejí, běhají, když je zastřelím, tak spadnou na držku, no tam visejí ze stropu a podobně. Takže ty animace a třeba tady ten ninja na konci, ten byl super, jak přiskočil dopředu a mlátil mě tam. To mělo zase pěknou grafiku. Takže nevím, jak to mohli takhle namixovat. A nebo ten briefing před tou misí, tam, jak tam mluví ta hlava, tak ten je taky super. Nevím, jestli měli dva grafiky, jednomu řekli, udělej tohle, a druhý profík udělal jenom dvě věci, nějaký pěkný. Každopádně je to docela hratelný, a i když je to tak strašně ošklivý. A je tam ten problém s tím, že já když se chci něčemu vyhnout, tak utíkám i s tím zaměřovačem, což je ale logický, protože jako jinak by tomu pomohla jenom ta světelná pistole a jinak to asi vyřešit nejde. Nebo já nevím jak. Možná nějak by to šlo, jak by se to udělalo. No nějakou složitou kombinací tlačítek by to možná šlo vyřešit nějak trošku jinak a to by bylo zase moc komplikovaný zbytečně. Spíš bych to vyřešil tím, že ty nepřátelé nebudou okamžitě střílet a takový salvy a tak rychle. Možná kdyby stříleli třeba pomalejš, tak by to šlo. Že bych chvíli mohl čekat, oni vystřelí pomalejš a je mezi tím zabiju a pak teprve uhnu. Tak to by šlo. Ale tady oni střílejí rychle. A okamžitě, většina jich střílí okamžitě, jak se objeví, nebo ještě ani nejdou zastřelit, jsou ještě za obrazem a už střílejí strašně rychle. Takže to potom komplikuje. Já jsem často, protože tam si musí člověk vybrat, buď uteču a on bude střílet furt dál, tak budu furt dál utíkat a bude jich tam čím dál tím víc a víc. A nebo prostě budu stát, zabiju ho a riskuju, že, nebo je to prakticky jistý, že mě to zraní, protože nestihnu uhnout. Takže já jsem se spíš nechával zraňovat. Protože jinak jich je tam furt víc a víc a pak už se to nedá.
No a pak mám ještě ty granáty. Ty hážu jenom rovně před sebe. Ať mířím, kam mířím. Takže, a nejsou jako zabijou nebo zasáhnou větší oblast, ale čekal bych větší účinnost, že se to víc rozprskne a zabije to půl v obrazu. Že bych to jako tak vyčistil tímhle, pak měl trošku klidu, to by bylo lepší. A potom si můžu vzít tu bazuku, ta je dobrá, ale trošku mě tam zarazilo to, že ta střílí tam, kam já mířím. Ale zarazilo mě to, že kolikrát, než jsem na to přišel, než jsem si to všimnul, jsem prostě chtěl někam rychle vystřelit, věděl jsem, že mám bazuku, tak to zmáčknu a ono nic. No a pak jsem zjistil, že když to zmáčknu jednou, tak on si teprve tu bazuku veme a míří s ní. A když to zmáčknu po druhý, tak teprve s ní vystřelí. Takže je to takový zpomalovací. A ty bossové mi přijdou, že mají strašně velkou životnost. Ale i tak, jak jsme viděli, jak se to dalo. Aspoň ten první a tenhle ten ninjovský. Tenhle mě bavil víc. Ten byl zábavnější, ten ninja. Navíc to vypadalo pěkně. A já to takhle trapně zkazil. No. Takže to bylo zábavné. Ale ta grafika teda a grafika toho prostředí, to je prostě otřesný úplně. A kor u těch ninjů jsem tam čekal něco jiného, ono tam bylo zase v podstatě to samé. A akorát ninja na konci ten boss. A stejně tak jako u toho tanku, myslím, že to bylo. No, myslím, že u tanku. Tam bylo stejný pozadí ty bedny, i stejný zničitelný pozadí. Akorát to mělo jinou barevnou paletu. Ale stejně i to zničení těch věcí je propracovaný, že to není jenom, že do toho chvíli střílím a pak to bouchne. Ale že to jednak má animaci, třeba když rozstřelím tu výlohu, tak prostě to rozstřelím a ona se celá vysype. Že je to animovaný, že to jenom nepraskne a nezmizí. A stejně tak spousta dalších věcí. A nebo ty bedny, že jednou rozstřelím, tak je prostě jenom v ní díra a je vidět vnitřek nějaký bedny, co je vevnitř, třeba ta modrá. A pak rozstřelím ještě tu modru a pak je to teprve úplně zničený. Takže takhle jako hodně propracovaná hra, ale hrozně ošklivá grafika. A trošku mi tam chyběly zvuky třeba nějakého umírání, když já tam zabijím tolik lidí a oni nic, oni prostě jenom zmizej. Nikdo tam nezařve, nic. A nevím, k čemu je ten saxofonista, kterýho jsem nejdřív omylem zabíjel. Potom jsem toho tam teda nechal, ale možná na konci nějakým zázrakem tam dostanu za něj nějaký bonus, nevím. Ale nikde se mi to pořádně nenapsalo, nebo jsem to neviděl, takže... Nebo třeba, když ho zabiju, tak mi to třeba odečte body, nevím. No ale za mě docela dobrá hra, pěkná ne, chtěl jsem říct pěkná hra, ale to pěkná není teda. Ale dobrá docela, takže ale jako super asi bych úplně neřekl. Tam je na to, mi vadí to ovládání a hlavně to, že oni teda střílejí okamžitě rychle. Že tam musím nechat do sebe střílet, ať chci nebo nechci. Tak to mi na tom vadí. Takže super hra to není. Kdyby to tam nebylo, tak bych tomu klidně dal super hodnocení. Ale dobrá hra to je, podle mě. Takže to byl Punisher. Nečekal jsem vůbec nic takového. Já to teda vypnu a vylosuju hru na příště. Což znamená, že nejdřív tuhle musím vymazat. Ze seznamu, to máme tady. Takže to je Punisher. Tady jiný není. Jsem čekal ještě toho normálního, že tady bude. Ověřování, to odstraní řádek. Nejdůležitější, mělo by někde přehledný. Tak odečtu posílení platform. Vylosuju, z čeho budu losovat. Tak co pak to bude? Skoro NES. Z obou stran byl NES, ale je to Mega Drive. Takže něco na Mega Drive. Což bude... Následující věc. Atomic Robo Kit. Zas nějaký kit. Ale Robo Kit.
by nemusela být dětská hra. A to mikroboky. Nic mi to neříká, ale možná jsem to už někdy slyšel. Ale nevím teda. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat tady pod kameru odznak s přezdívkou a nějakou schopností. Vybrat si platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. Nebo hru na přání a tu zahrou bez losování. A příště to bude na Mega Drive Atomic Robokit. Předpokládám, že to bude plošinovka. Nějak hezky nakreslená. S nějakým robotickým dítětem. To je divný. Spíš nějakým robůtkem malým, než robotickým dítětem. No. Možná by to mohlo být i něco z pohledu, jako z takového izometrického pohledu ze zhora. Třeba na Amize. Nebo počkej, to bylo na Mega Drive taky. Nějaká taková hra, jak jsem s nějakým, myslím, že to byl nějaký šašek nebo co, který utíkal furt před něčím. Tak něco takového. To se ale úplně jako si vymýšlím. Takže buď plošinovka, nebo z toho izometrického pohledu. Jsem zvědavý, co z toho to bude. Nebo to bude úplně něco jiného. Tak uvidím, no.